Takže čus lidi, já vás tu zdravím, já jsem Jacob, ty tu startovní díl z nové sérky, BCPE. A nám se znovu vykonal tak pěkný svět, jak kolem sebe máme to, věci a kravičku. Jo a pokud tady budu dělat lagy, tak se omlouvám. Jsem ty kráva. Svině vole, pojď sem. Pojď tak častý. Jak chce vždycky vlec. Tak na tom čeku. Všichni se chcípla. Na maso jsme jedla. Nedala. Ok, mi dáš kukáč. Wow. Jako jsem Minecraft dlouho hrál. Týdne. No již, ty jsi žena slepička. A on mlátil fláku tu do stromu. Už se mě to chvíli. Jenže se mě dali tak dále. Třebíčku. Abyste mi věřili, tak hraju na tohle, jo? Difficulty naplno. Abyste jim mohl trošku stíže tady to. Kdo má co tady to? No tak to ne. To je taková. To je taková ještě grafička. Já si nevím, jestli jsem to říkal, ale videa nebudu chodit tak často. Až najdu nějaký čas volný, tak to natočím. Ale nebude to tak častý. Jo, vlastně to jsem říkal. On teď tak se zopáknu, no. Jelikož asi najdu nějaký volný městečko. Trošku divný. Doufám, že se mi teďka nevypadá. Abych rád dohrál. Jo, už si ti pokročil. Já jsem byl natáčel s nima. A já tady mám jeskyňku. Tak se zkažte se mě ošklivá. Kam půjdem později? Tak, tak. Jo, já si chci ten crafting table. Stejte. Jaj. A tady to. Hraju na verzi 0.15.6. A já se vydám na cobblestone, který vidím tamhle před sebou. Lup, lup, lup. Zdraví nástrojíčky. Velikož si musíme pec a musíme přežít. Parkour? Wow, parkour je o 3000 eur. A rychle se mi vybíjí baterka, to se mi nelíbí. Hop. Jau. No tam nejdem. Doufám, že mi zazaru nebuchne. To je jako kostě. Wow. Teď se ultra mega bojím jako. Teď každý dva budou se ke mně podívat. Wow. Jo, to video nemůžu, je to mám jak 6 minutový. Hru. Můžeš přestat. Co tam bylo? Co ti bojím? Tam dáš 61. První moc, první moc. Půjdeme tady v té skínky.
Wow, tu máme vedle to. 4x4. Nevíde, nevíte, ale teď už je. Vím, že EC už trošku pokročil. Že už má místo toho, dám teď tu stopku červenou, už tam budu jako monster, jo. Ale já už to netáčil, já si nevím, jak to ani dělat. Možná se pravdu nastavením. Oh. Crafting. Tři břízový, jo, to je v pohodě. Já bez pecičku. Mám. Já se omlouvám, ale přišla mi sem maminka. Ale znáte to. Nemám na nic postel, vůbec nic. My jsme teda šikovní. A příští. Příště se tam vydáme. Já jsem. Kdyby byl nade mnou někde. Fakt byl divný. 3x3 dáme. Držbu. Prasil či... Já jsem si, že tam ta borovice je kostlivec. Ty vole, jdu do prdele. Děláme si takzvané dřevěné uhlíčko. Teď, konečně. Wow. Tak. To bude zákaz vstupu, jo? Dolí krále, který si zachoku. Já slyším pavouka. Já jsem se retard. Wow. Takže já se s váma loučím. Pokud neudělám samozřejmě screen, že jo. Takže já si... Wow. Tak. Já se s váma loučím. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like. Potěší i odběr. Takže hnusáček, čusáček, asasíni a čusáček.